Takže já vás vítám u 20. dílu mého single player Let's Play 6. série. Hrajeme s mody Biomes o Plenty, Paniclecraft a Bibliocraft. Tenhle ten díl je v podstatě předtučený a bude, doufám, že co nejkratší, protože už teďka nemám čas a ani moc energii na to točení, už je docela dost pozdě večer a jenom aby jsem to teda chtěl ještě předtočit, než odjedu na nějakou dobu. A co jsem to chtěl říct? Vlastně tohle s určitou pravděpodobností už vyšlo po vydání Pomsty za diamanty 5. dílu. A tentokrát v tom díle Let's Play se vrhneme na stavbu toho domku. Někdo v komentářích, myslím, že psal to, ať ho dám doleva, on tam to byl, teďka nevím, kdo to byl, ale psal tam taky, ať dům dám do podzemí a do budky dám koně nebo něco takového. Ale to já teda jako moc nevidím důvod, protože koně pokud někdy vůbec najdu, což si nejsem jistý, protože já si nejsem jistý, jestli se spavnuju v těchto biomech s tím modem, možná, že to nějak nefunguje. To je jedna věc, druhá věc je, že to, když tak udělám nějaký speciální stáje pro koně, ale rozhodně to je úplně divný, jakož takhle to udělat. Hele, prostě to dám nakonec doprava, protože i když ten člověk psal, to dám doleva, tak jsem o tom přemýšlel a nějak jsem dospěl k názoru, že asi to bude lepší vpravo, když to bude jako nějak, teďka přemýšlím zase, aby úplně v tom nezanikla ta věž potom, když to na to nalepím takhle, tak bych to mohl udělat z jiného materiálu, nebo to nalepit tak, aby to nezaniklo. Každopádně tohleto asi je prázdný, co, tak já to vykutám a přesunu jinam. Na nějaký provizorní místo tady skutám dolů ten strom. Tady potom tomu kuňovi můžu třeba udělat nějaký přístřešek tady takhle jenom pod tím ochozem, to je fakt jako detail, ten kuň nepotřebuje tolik místa. A hlavně já fakt nevím, jestli ho vůbec seženu někdy. Mimochodem, taková zajímavost, dneska jsem si zahrál na Epic Meal Time, tentokrát ne s kámošema a nenatáčel jsem to tak jako minule. Tedy na podzim někdy, to já mám docela nahlas zvuky se mi zdá, nebo spíš nahlas sluchátka. Si je trošku snížím. A co jsem to, o čem jsem to mluvil, jo, že jsem dělal Epic Meal Time, podle, jestli znáte trošku Epic Meal Time, tak oni teďka pracují na, no, taky dělají současně s Epic Meal Timem pořad Handlit, kde vlastně jakoby ukazujou recepty, takový zhruba v jejich stylu, i když to nejsou zase tak velký jídla. A vlastně dva ty recepty jsem najednou udělal. A dopadlo to ku podivu dost dobře. Možná postnu na Facebookovou stránku fotku. Protože to stálo za vyfocení, přece jenom dělal jsem se s tím asi 3,5 hodiny, tak doufám, že to chápete. Každopádně teďka vezmu někde tohle, já tam v inventáři. Taky nějaký dřevo, tady kde, tady mám ten divný. Tady žádný, ježiš, já nám dřevo, sakra. Takže já si tady hnedka vezmu saplingy opět a zasadím také, jak to jen bude možné, jich co nejvíc, počkej, tady to vlastně poničí zase ten ochos a já budu zasazovat tady až jakoby v planině, tady to nic neponičí a je to tady prostě takový lepší. Tak a asi se taky vyspím, teďka jo, vlastně teďka mám příležitost přemístit postel, když se v ní hnedka vyspím, tak to není riskantní. A jak zatím hodím tady. Protože kdybych ji zničil ráno a potom přes den náhodou nějak umřel, tak sem bych se asi už nikdy nedostal takhle daleko. Protože od spavnu je to fakt daleko. Jo, tak co, jo, tady vpravo bude dům, že já budu možná muset přemístěvat česty, což je docela dost nepříjemná práce, každopádně. Jak to teďka vykoumat tady s tím domem? Ono to nebude muset velký, nebude to muset být velký. Takže třeba tak, co třeba, že bych to udělal takhle, vyhranatý dům. Já potřebuju teda, jo, tady mám jednu kost a tady mám 4 bone mealy, tak já to vezmu bone mealem tady ty stromy, ale už mi tam dokonce jeden vyrost sám od sebe, což je nice. Teďka nejde o jabka, teďka jde o dřevo.
Ale tady jsem taky vyrost, no tak to snad postačí zatím. Ještě tady mi zbylo, tak je nájezd hnedka na první. Tohle. Tak to se povedlo. Každopádně, co jsem to tak asi chtěl říct. Jsem fakt hodně unavený, hlavně taky hodně přežraný, protože jsem to spapal hodně při mém vlastním epic meal time. Bylo toho fakt hodně, ale stálo to za to. Jednalo se o takový, no moc nevím jak to popsat, ale bylo to fakt dobrý. Každopádně, takže jo, takže to bylo takhle, teďka bych vzal dřevo a tady a tady a tady bych dal takový pilíře. Možná, že ty dveře by byly široký dva bloky, protože tam budu hodně chodit. Myslím, že tam udělám teda ten vstup, což asi udělám, protože jinak ten den, kdybych ho udělal v té věži, to je takový. Po žebříku se naleze tak dobře, jako kdybych tady udělal pořádný schody, což teda nevím, jak se mi tam vyjdou. Taky dobrá otázka. Jak to udělat se schodama, jo, a taky jak se střechou, protože tam je ten ochos, takže asi bych to udělal spíš jako vyšší než ten ochos. A nebo v tom případě, ježišmarja, já tady všechno moc řeším. Vlnu nemáme, tak z vlny to dělat nebudem, takže asi použiju wooden planky tady na nějakou, jakoby, tuto tu vnitřní zeď a máme, ježiš, máme nějaký, ne, nemáme sklo, vlastně ani nemáme písek. Takže tady bych to mohl udělat takhle a tam by prostě bude okno. Tady bych to mohl udělat, čekaj, tady bude, tady by byly stonebreaky, nebo bych to ještě posunul, ježiš, to je dilema. Já nevím. Přemýšlím, jestli to bylo takhle dřevěný. Jo, to necháme. Teďka asi tady bych ještě dal takhle pilír vlastně, takovejhle. Jo, tady to takhle vyjde stejně. Tam taky bude zase jenom takhle jedno okno. To asi udělám skleněný tyhle okna. Teďka dále uděláme. Jo, si já už tam nemám pleníky, já jsem idiot. Takhle dvojitý dveře. Tady torčky. To je takový základ a teďka jak to udělat s tou střechou, to bude docela problém, protože vlastně jsou tady ty hradby, tak jestli udělat plochou nebo takovou jako do špičky. A z jakého materiálu, to je taky otázka, tak tady mám tyhle ty, tak to asi využiju, ještě přidělám takhle, to není problém, tak aby to bylo aspoň někde tam použití v tom tyhle ty briky, protože to je vlastně jak celý ze dřeva. Takže teďka jak pokračovat, nebo vlastně to je retardovaný, kdybych to dělal z tohohle, protože to bude takový placatý, to spíš schody takovýhle. A tam to dám akorát do rohu, nebo vlastně ne, od nového updateu to ani nemusím dávat do rohu, počkat, takže, ježišmarja, to bude složité, ale já to nějak hrdinsky zvládnu. Jo, takže teďka tady. A vlastně potom budu klidně moc chodit po střeše, to je mi celkem jedno. Teďka jsem zdal, že jsem slyšel nějaký divný zvuk, ale to jsem asi jenom opravdu zdalo. A teďka tady doufám, že jsem to položil správně. Tady to bude takový dost stisněný. Předpokládám teda, ježiš, nepoložil jsem to správně, shit. Tak, teď je to správně. Tak, a jak to vykoumat dál? No, rozhodně, tady to bude tímto způsobem. Možná později změním tu střechu třeba na cihly, jestli seženu, ale teďka takhle, pro tentokrát to nechám takhle. Protože nemám moc teďka jiného co použít. Jo, a jak se to zachová, když to tam takhle, jakoby, já moc nevím, jak to popisovat ty moje myšlenky, protože
přemýšlím hrozně složitě. Když to udělám takhle, takhle a takhle, jo, ono se takhle normálně zakroutí v pohodě. Takže je takový divný, ale jako proč ne? Já jsem to pokadil. Tak a takhle a takhle, počkej, takhle a teďka poslední takhle. Jo, takhle vlastně bude ta střecha, je takový jako kombinovaný, překombinovaný až skoro. Ale ve výsledku to bude v pohodě. Jo, já stejně jde vezmu šutry a ukraftím si další stonebricky. Jsem původně dneska chtěl natočit Warcraft, ale z jednoho důvodu jsem to neudělal, protože to bych nestihl, protože tahle ta mise, co mě tam teďka čeká, tak pokud se nemýlím, tak to je ta mise, kde musím vlastně asi 45 minut non-stop chránit Keltu záda. A to, ať se snažíte sebe víc, tak to prostě rychleji nemůžete stihnout, protože tam prostě vám ubíhá čas a musíte to udržet, tu obranu po určitou dobu. Takže to se prostě s tím nedá nic nadělat a prostě to tak je. Takže teďka tak, ježiš, tady budu muset dát slab, protože už by to tady nevycházelo. A tady ve výsledku to nádherně vyjde a dám tady takhle. Tohle, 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 ne. Musím tímhle způsobem, ježiš, ono to možná, hele, to teda nevím, jak to udělat, aby, jestli víte, jak to myslím, aby to šlo do špičky úplně. Jo, já vím, ne. Ono stojí to. To je ale debilní, to je ale debilní. No teda, promiňte, ale to je hnusný od Mojangu. To nevím, jak to udělám tady nahoře, protože to nějak nechce vyjít do té špičky, jak jsem si představoval. A to ještě zkusím na novo, jestli jsem neudělal nějakou chybu. Ale takže tohle dám takhle, ale už to vychází, já nevím, jak se mi to povedlo, ale vychází to. Takže střecha je hotová, jak to vypadá. Ku podivu to jako není tak zlý, tady takhle vzadu se dá chodit. Nice, takže teďka to tady nějak vyplním. Jo, tady mám. Nemám ještě někde ty iron bary, já myslím, že jo, tady mám iron bary, tak já jsem řekl, jak by to vypadalo s iron barem. Počkej, jsem blbej, jsem tady zapomněl na důležitou věc. Kromě osvětlení jsem tady zapomněl tady to nahoře vyplnit nějak. Takže určitě tam ještě, tam tyhle pilíře takhle, tady. A na ty zbylý místa, tam se už prostě nic nedá jinýho dát, takže to asi dám takhle. Teďka do toho vložím iron bary prozatím, než seženu sklo, možná to tam takhle nechám, to uvidím, jak se mi to bude líbit. Takhle a tady nevím, tak zatím taky dřevo, což není moc profesionální, ale tak co mi zbývá. A zvenku to nevypadá zas tak zle, myslím. Ježiš, tady jsem položil blbě iron bar. A myslím, že to vypadá docela v pohodě. Teďka ten vnitřek musíme nějak vykoumat. Ta věž furt jakoby vypadá jako věž, nevypadá jako, že by to nějak byl zdeformovaný, což čeho jsem se trošku bál, ale je to v pohodě. Takže no já to asi potom v budoucnu nějak jako zkusím sehnat lepší, aby to nebylo úplně jednolitý s těma hradbama, ježišmarja. Jo, udělal jsem si brnění, to mi tak připomíná, jak tady padám. Přemýšlím, jestli tam tu špičku neodebrat, protože to je takový překombinovaný. Kdybych to nechal plochý, jenom ten slab, tak to možná bude takový jako jednodušší ta střecha. Protože jak to má ten složitý tvar, tak tohle to ještě dělá horším vlastně. Tak jak to vypadá, jak takhle, hele, to bude možná lepší, já to tak nechám. Když tak se to dá kdykoliv předělat. Tohle, ne, už to je plný. No každopádně, tady to vydláždím. Jak to tam vydláždím?
Mohl bych třeba surovým dřevem, nebo co tady máme, protože já tam nechci všude dávat stone bricky, už je mi to trapný. Hele, stone slaby, to je nápad. To je super nápad, to vydlážím stone slabama. A tady to vlastně bude teda jenom taková noclehárna se stupem do podzemí, nějakým jednoduchým. A žádný skladiště tady prostě nebude, tady nebude nic. Musel jsem to stihnout, však už to znáte, já to furt musím nějak střílet. Co jsem chtěl říct, že tam bude maximálně tak nějaká jedna taková pohotovostní truhla, kde budou nějaký takový mix věcí, který třeba zrovna budu potřebovat v ten daný moment, ale celkově, hele, už je zase noc, což znamená, že bych možná to měl ukončit, ale spíš, že už bych tady měl položit postelčky. Já si udělám další... A jak já jsem to pokazil. Takhle, Alika se z toho dá vykraftit přesně ty sleby, aby to vycházelo. Tak 30, snad to postačí. Nepostačí, tak to jsem tak trošku čekal. OK. Tak tohle už stačit musí. Zatím ještě asi se mi nepodaří vyřešit hnedka ty schody, ale tu postel dáme třeba sem. Tak se rovnou vyspím. Konečně už nespím tady někde, kdo ví kde. Hele, a teďka mě napadá, že tady by se dala udělat palírna, to je tak jediný, co se narve do věže, a tady by se dal udělat enchant, já už jsem to promýšlel offscreen. Tady se dá dát enchanting table a vlastně takhle se dají knihovny a to bude bohatě stačit a bude to vypadat pěkně. Takhle, když se dají knihovny, ještě když se dají dát tady, no to už je překombinovaný zbytečně. Prostě to každopádně úplně ideální velikost věže pro enchanting table. Takže tady bude enchantovací místnost, aby se to nějak využilo, protože tu enchant nepotřebujete tak často, takže to nevadí, když to bude takhle vysoko. Tady by teda byla případně palírna, tady to asi nebude nic. Možná nějaký obraz takhle na stěně a třeba nějakou židli. Tam dám, to ještě vymyslím. A tohle zatím nechám asi tak, jak to je. Když tak pište názor, jak se vám to líbí, nebo nelíbí. A tady to nějak využiju buď teda na nějakou minifarmu, nebo spíš tady nechám volný nádvoří, takhle mám takhle cestičku, tady to někam přesunu, tam můžu udělat třeba jezírko tamhle v rohu, já je fakt nevím, myslím, že určitě využití najdu. Přemýšlím, jestli ten barák teda by se nevyplatilo ještě o jeden blok zvětšit, i když to by možná bylo, a to by se potom dalo dělat tady dveře. No hele, možná si na to vzpomenu o screen a třeba to trošku předělám, ale tohle by asi stačilo, tak doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo, tenhle díl, a tady mezi tím taky můžu trošku farmit tyhle ty stromky. Ten nám tady krásně květek, koukám. Každopádně, pište komentáře, tohle byl vlastně přetočený díl. A my doufám, že se vám líbila pomsta za diamanty, pokud už vyšla. Pokud ne, tak se něco pokazilo, to znamená, ale doufám, že se nic nepokazilo. Tak se mějte a můžete dát like, můžete dát komentář, můžete dát odběr. Pokud dáte dislike, nezapomeňte napsat, co se vám nelíbilo. To je asi všechno. Tak se mějte a nazdar!